Zdravím všechny pařny, tady je Michal nebo Dust a vítejte u dalšího dílu mé série Mody pod lupou, kde se v Minecraftu díváme na naprosto neužitečné mody, se kterými je ale za to zábava. Dneska, jak asi můžete poznat nejen z názvu, ale z toho, co tady vidíte, tady máme skateboard mod. Teďka, tenhle mod je ve velice brzký alfě. Já jsem hodně polemizoval sám se sebou, v podstatě dalo by se říct, jestli vám ho mám ukázat nebo ne. A nakonec jsem řekl, že vám ho ukážu a každý z vás si udělá vlastní obrázek o tom, jestli ho chcete následovat na těch fórech a jestli chcete dívat, jak se vlastně pohybuje, kudy se pohybuje průběh tohohle módu. A pak, až bude nějak opravdu víc použitelný, tak si ho třeba stáhnete a budete si s ním hrát. V podstatě to nechám na vás, dalo by se říct. Not enough items tady s tím ještě nefunguje. Tady na to funguje zrovna. Zajímavý. Ale na většinu věcí, vidíte, tady nefungují pořádně recepty ještě, ale jsou na stránkách, na který máte odkaz v popisu videa, takže neváhejte se tam podívat, je to na 1.4. Nebudu ukazovat úplně všechny samozřejmě tady, protože to bychom se z toho zbláznili. Možná vám ukážu, jak se dělají některé skateboardy a podobné věci. Ale je potřeba ještě hodně věcí, aby tady byly vychytané. Takže první věc, kterou tady máme, samozřejmě, jak si můžete všimnout, je úrampa. Logicky. Já tady hodím ještě nějakou, proti který se rozjedeme. Z nějakého důvodu, což byste měli vědět, ta rampa nejde postavit tímhle směrem. Což je asi, předpokládám, nevidím, kde je slunce. Prostě nejde postavit tímhle směrem. Jde postavit tímhle směrem, ale nejde postavit sem. Nevím proč. Prostě to tak je. Ježiš, teď jsem si vyhodil něco, co jsem si nechtěl vyhodit, jo. Myslím, že je to tady. Takže to je jedna věc, kterou musíte počítat. Druhá věc, kterou musíte počítat, která předpokládám, že hodně vás zklame z největší pravděpodobností, je, že tady to nejsou pořádný výjezdový bloky. Zatím je to jenom taková textura, dalo by se říct. Není tam žádná šikmá plocha, po který byste mohli vyjet nahoru. A bohužel to tak nefunguje i se skateboardem. To je ten hlavní důvod, proč jsem váhal, jestli vám to ukázat, tenhle mod. Nicméně, podíváme se do toho. Takže tady to je halfpipe, samozřejmě, standardní. Můžete si z toho udělat úrampu, nebo si z toho můžete udělat, co chcete. Myslím, že to nejde, jo, tímhle směrem to stavět stejně nejde, nějak to na sebe nenavazuje zatím, což předpokládám, že se v budoucnosti změní, že by třeba mohlo být nějak lehce zakroucený nebo něco takového, ale to je poměrně těžký udělat s Minecraftem samozřejmě. Tady to je normální stojan na skateboardy, do kterých zatím teda skateboardy dávat nemůžete ještě, ale můžete tady ty stojany prostě mít a dokonce je můžeme mít takhle naproti sobě. Na každý straně může být jeden skateboard. Tak to je pěkný. Tady to je kick ramp, to je normální, prostě takový lehký výskok. Pak tady máme ještě normálně okraj, na kterým se pravděpodobně předpokládám na kraj grindové nebo něco takového. A wax block, což nevím, co to přesně má být. S nich to rozhodně není. Jako vím, co to má být, vím, k čemu slouží samozřejmě wax, jako ten. Jak se tomu říká, vosk ve snowboardování, v podstatě to dáte na nějaký ty, na dolejšek vašich snowboardů, nebo na to zábradlí různý, aby se potom líp klouzalo samozřejmě, ale tady nevím, jaký to má mít ještě pořádný účinek. A pak tady jsou 4 druhy skateboardů, samozřejmě má skateboard, pennyboard, to je takový ten malý cruiser, to přesně nevím, co to je, a pak je ten longboard, to je takový ten velký. A je tady pár dalších ozdobných věcí, tady ještě skaterská lavička, nějaký kamínky nebo něco podobného, tak se na to podíváme, jak to vypadá. Tak, jo, to je ta, jasně. Na této lavice samozřejmě potom budete vytvářet ty věci. Vidíte, ten interface není ještě úplně, co by to mohlo být. Zkusíme si tady vyrobit jenom nějaký základní věci, abyste viděli, že to funguje. Teda já předpokládám, že víte, že to funguje, ale víte, jak to myslím, ne? Vyrobíme si tady třeba
třeba něco obyčejného. Nějaký tady to ložisko, to bude nejjednodušší pravděpodobně. Tak. A vezmeme si tady iron. Myslím, že to je z 8, pokud se nemýlím. Hodíme je sem a vezmeme to. Tak, teďka. Jak to je? Tak, a věda. Máme tady, to má dokonce, je to 3x5 je tenhle crafting bench. A máte tady dvě ložiska. Dáte si je do inventáře. Samozřejmě z těch ložisek potom vytvoříte třeba kolečka a z těch si vytvoříte potom ten skateboard. Jak říkám, všechny ty recepty jsou na stránkách. To znamená, že nemusím to přímo procházet, ale říkal jsem, že vám ukážu aspoň ještě něco. Proto tam vlastně nejsou vidět ani ty recepty, teď mi to došlo, protože to tam není přímo na to přichystaný. Ale jak se děláte skatebench, tak to vám můžu ukázat. To se dělá takhle. Co je tady ta další věc? Takovej malej kamínek. Ozdobnej. Nevím, k čemu to přesně slouží. Dokonce je nemůžete dát ani... Že byste mezi nima mohli dělat slalom třeba? Na skateboardu nebo něco podobně. Pak tady nějaký úplně ozdobný kámen, předpokládám. Se kterým se vůbec ani nedá nic dělat. Ten můžete asi hodit po někom. Ale neházejte po lidech kameny. Tak dáme ho tady na stůl. A máme tady potom ještě další věci jako různý estetický, co se týče energy drinků. Tady třeba, dokonce to můžete i pít, předpokládám. A dávám to buff, no tak to je dobrý. Jsme hned rychlejší, wow, a skáčeme vysoko, co nám to dává za buffy všechno. Speed a jump, tak to je logicky, jak to potom, wow, vyzkoušíme, jestli to funguje i na tom skateboardu, když pojedeme. Tak to je monster drink, gold chain, dobrá. To ani nevím, jestli někam si můžete... Jo, můžete si ho dát. Vidíte? Tady máme řetěz. Tak to je hustý. To jsem nečekal, že to bude fungovat. Ale evidentně to funguje. Můj cyborg si to vyloženě užívá, že má ten řetěz. Pak tady máme brýle, který si můžu... podívejte se na toho drsňáka. Brýle, řetěz... Naprosto úžasný. A pak tady nějaký skaterský kalhoty, samozřejmě. Ano, paráda, skaterský boty, jak jinak, ty, my jsme skejťák. A ještě triko, který si budeme muset dát místo řetězu, předpokládám. A zase, to vypadáme jako nějaký zvláštní hráč rugby. Já si tam nechám ten řetěz radši, než to creeperovo triko. Ještě by mě vystrašilo. Je tady někde kšiltovka? To mi neříkejte, že tady nikde není kšiltovka. Ne, nikde, vypadá to, že tady nikde není kšeltovka. Jo, je tady, aha, jo, to je. Jo, to je jenom, tak to je taková ta, jak si říká, beanie, letíš. Anglicky. Tak si necháme si řetěz. Tak, a budeme mít tuhle čepici. Vypadáme jak dědeček, rýbeček. Poslechneme si pravděpodobně ještě tu hudbu, protože to mě zajímá, co na ní hraje. A pak se vydáme na cestu na skateboardech, která je velice, velice, velice složitá, mimochodem. Vážně hodně složitá, ale ten buff je asi na 2 minuty, což mi přijde vážně hodně. Já tady jenom vypnu na chvilku tady tu muziku, abychom to mohli poslechnout. Vám, že tam není žádný copyright nebo něco podobného. A možná bych mohl zapnout hudbu. Hraje něco? Ne. Vypadá to, že nic nehraje. No tak to je teda hořký zklamání. Ani hudba nám tady nehraje. Tak to se nájde dělat, tak si budeme muset pustit standardní Minecraftovou, což mi nevadí. To je taková příjemná a pohodová. Škoda. Předpokládám, že samozřejmě opět zdůrazňuji, že je to work in progress, to znamená, že tam ještě bude něco přidaného. Teďka. Tady máme tyhle snowboardy. Snad jsem už na nic nezapomněl, pak už tam jsou jenom receptové věci, pokud se nemýlím, v podstatě o nějaký obyčejný přídavky. To si všechno najdete na stránce. Tady policejní ten a donut tady máme. Dává nám donut nějaký buff, když ho sníme. Já ho teďka nemůžu jíst, protože nemám hlad. Sakra, no, tak to se na nic dělat. Ale máme tady obušek, kterým můžeme mlátit lidi. Wow.
A evidentně to ničíme na jednu ránu. OK. Tak já se tam vrátím zpátky. Jinak tady pořadatelé tohohle parku si o mě budou myslet ošklivý věci. Že jim to tady ničím všechno. Tak pojď sem. Teďka skateboard. Je to velice těžký to ovládat. Ale já to zkusím. Tak z nějakého důvodu se objeví takhle nahoře. Teďka, když se teda s ním rozjedete, tak trošku klesne. Ale... A spíš se na něm tak jako surfuje, než cokoliv jinýho. No tak, jeď. Neboj se, a teď jdeme rovně. Teď jdeme rovně. A, no tak, zatoč, zatoč. To jo, tak jako to, no to není zas tak. No, je to divný, co si budeme nalhávat. Nemůžu, kdybych aspoň mohl skákat s tím skateboardem, udělat nějaký ollie nebo něco takový, abych mohl naskočit na tu, proč jdu po straně pořád. No, myslím, že by bylo rozhodně zajímavý, kdyby s tímhle lidi zkoušeli jezdit závody na nějaký mapě. Protože je to poměrně dost těžký ovládat. Wow, takový smyk kolem toho? No tak to se mi povedlo. Tak radši z něj slezeme pryč, shiftem se z něj leze dolů. Aspoň je na zemi, když nic jinýho. Tak si zkusíme ten pennyboard, který je hodně podobný, je to takový ten malej samozřejmě. Uvidíme, jestli se dá ovládat líp. Au, no, moc ne. Pořád náš hlavní směr jízdy je po straně. A nemůžu se, tak už se nemůžu dostat nahoru. Sakra, blbej pennyboard, je tak malý, že to ani nevyleze, i když si myslím, že to nevyleze ani jeden. Co stane, když s tím skočím do vody, můžu s tím surfovat opravdu? Nemůžu s tím surfovat, ale můžete s tím plavat na vodě. No tak to je hustý. Na vodě se s tím jezdí daleko líp mimochodem. Takže tohle možná měl být spíš surf mod, než cokoliv jinýho. A to je výborný. Tak necháme pennyboard pennyboardem. A podíváme se na cruiser, který pořádně jo, to je ten, který můžete jezdit v podstatě jenom jedním směrem, dalo by se říct. Tak, opatrně. Ne, tak vypadá to, že zase půjdeme na vodu. To je to nejlepší, kam s těma skateboardama můžete. Tak jedeme pozadu. Takhle to vypadá jak formule trošku, že to má vzadu toho křídlo. Tak, podaří se nám s tím věc z té vody? Pochybuju. Tak asi nemá zatím žádný další skateboard speciální vlastnosti, ale tak je to verze 0.04 alfa. Takže se není moc čemu divit. Tak, slezeme s tebe dolů. A dáme se ten velký longboard. Tak. Pokud jsem si někdy říkal, že bych jezdil na nějakým stoku... Ale neskákej dolů! Sakra. Pokud bych někdy jezdil na nějakým skateboardu, tak by to byl longboard, protože to mi přijde daleko jednodušší na stabilitu. Sakra. Na tom jsme si moc nezajezdili teda. Nicméně, tohle je snad všechno ze skateboard módu, jak říkám. Přesně z tohohle důvodu jsem se vůbec rozhodoval. A ještě jsme si neukázali handrail, na to jsem úplně zapomněl. Ale tak je to takový standardní zábradlí, takže... Který navazuje na sebe, ale už ne křížem. On se si z toho můžete něco postavit. A můžete na něm... No a víte, co bych možná mohl udělat? Já si teďka vemu tady obyčejný skateboard. Kde ho máme? Tady, skateboard. A pošleme ho... Oh yes! Jedeme na zábradlí, wow, ne, padám, ne, já nechci spadnout, tyjo, no tak, ale, snažili jsme se, když nic jinýho, tady je další ztroskotaný skateboard, nezapomeňte dát videu like, samozřejmě jako obvykle, pokud se vám video líbilo, určitě si to stáhněte, nebo aspoň sledujte ten odkaz na to fórum, který vám hodím do popisu, protože myslím si, že tenhle mod má před sebou poměrně slušnou budoucnost a všechno bude fungovat tak, jak má. Já vám děkuju, že jste se dívali a uvidíme se příště. Mějte se.